Sečinští recyklují odpady každý rok o něco více. V Rožnovské knihovně se diskutovalo o nejnovějším malém tisku. Na florbalový turnaj ve Valašském Meziříčí nastoupila téměř stovka hráčů. Hezký den, vítám vás u zpravodajství z Valašska. Pojďte se s námi podívat, co je nového. Právě v těchto dnech připravují vsetínské technické služby své hlášení toho, jak se na území Vsetínska recykloval komunální odpad v minulém roce. Podle čísel, která teď putují do integrovaného systému ohlašovacích povinností, se zdá, že lidé na Valašsku třídí odpady více než v minulých letech. Další dobrou zprávou je také to, že domácnosti ho produkují méně než v jiných částech naší země. V roce 2012 lidé ve Vsetíně recyklovali komunální odpad více než v předešlých letech. Právě to vyplývá ze statistik, které technické služby zpracovaly pro účely evidence produkovaných a zpracovaných odpadů. V loňském roce došlo k navýšení mírnému, asi 5% navýšení u plastů vyrecyklovaných nebo vytříděných odpadů od občanů ve městě Vsetíně. Stejně tak u papíru a u barevného skla, čiré sklo zůstalo na stejné úrovni jako v loňském roce. Konkrétně to znamená, že loni bylo ve Vsetíně svezeno 324 tun papíru, 142 tun plastů, 27 tun bílého skla a 155 tun barevného. Množství odpadu, který pak nakonec putuje na skládky, je závislé na mnoha faktorech. Výměr z toho třídění je různý, taky záleží na tom, kolik druhů, vlastně co třeba z toho plastu se dá vytřídit, kolik je uplatnitelných na trhu a pohybuje se řádově od 10 do 50%. Momentální ceny výkupů za plasty se pohybují mezi 7 a 8 korunami za kilogram. U papíru se cena pohybuje kolem 2 korun. Podle Českého statistického úřadu je Valašsko jednou z oblastí, kde občané produkují nejméně odpadů. V předcházející roky jsme se pohybovali kolem 140-147 kg na osobu. Přitom ty průměry vlastně celorepublikové byly na 300 kg na hlavu. I přes tento fakt se chystá v letošním roce při recyklaci odpadů ve Vsetíně jedna novinka. Tou by měly být kontejnery na textil. V ulicích města by se jich mělo objevit přibližně 12. Comics klub u Mouchy CC, tak se jmenuje nově zřízená speciální část Masarykovy veřejné knihovny ve Vsetíně, která je zaslíbena kresleným příběhům. Fanoušci tohoto žánru si tak mohou vybírat z několika stovek různých titulů. Mezi nimi samozřejmě nechybí ani zástupci české klasiky, jako je Čtyřlístek či Rychlé šípy. Na své si ale přijdou také milovníci příběhu Batmana, Futurami či Kocoura Garfielda. Komiksová výzdoba této části vsetínské Masarykovy knihovny ve třetím patře nenechá snad nikoho na pochybách, jaký žánr si zde může odteď nově přečíst nebo vypůjčit. My jsme to chtěli tady nějak oživit něčím jiným, protože vlastně jsme tady od roku 2006, bylo to tak vesměs stejné, pořád tyto prostory, tak jsme to chtěli nějak obnovit, oživit a rozhodli jsme se pro ty komiksy, že je vytáhneme z té centrální půjčovny. K dispozici je zde tak na jednom místě téměř 500 různých titulů, většinou zahraničních autorů. Ty od českých se ale mezi nimi vůbec nestratí, ať už jsou to hrdinové Čtyřlístku, Rychlých šípů či Aloise Nebla. Další kapitolou komiksového žánru je zpracovávání klasiky. Skoro celý Shakespeare vyšel v komiksovém vydání, že to hodně takhle vychází. Možná je to proto, že je hodně nečtenářů a ten komiks je takový jednodušší, není tam toho tolik textu, je to s obrázkama, že to aspoň trošku ty nečtenáře přitáhne k tomu, aby si i tu klasiku přečetli. V klubu u Mouchy CC najdete i toto zpracování Erbenovy kytice, kde kromě komiksového provedení najdou čtenáři i celé básně klasika. Dnešní mládež čte raději zkratkovitě, z obrázky, prostě to komiksové čtení je pro ně to pravé. I když částka na nákup knihovního fondu je stejná jako loni, tak ty komiksy letos dostanou zelenou. Klub u Mouchy CC plánuje také různé akce pro milovníky tohoto žánru. Už na 13. února je připraveno vyrábění komiksových postaviček. Už 10 let vydává město Rožnov pod Radhoštěm drobné publikace s příznačným názvem Rožnovské malé tisky. Jubilejní 20. svazek je věnován Metoději Jánovi, učiteli a spisovateli, který svůj život svázal právě s Rožnovem a s jeho okolím. Nejnovějšímu malému tisku s názvem Kraj můj milovaný byla věnována beseda v Rožnovské knihovně. Údolí, hory v dálku běží, rubiska vonná, paseky, pryskyřicí a rosou svěží, dýchá ten prostor daleký.
Tyto a další verše Metoděje Jána najdou čtenáři v nejnovější publikaci z edice Rožnovské malé tisky Kraj můj milovaný. Básně, ukázky z prozaických děl i vzpomínky sestavil učitel Rožnovského gymnázia Milan Hambálek, který knihu představil v městské knihovně. Vzpomínky psal ke konci svého života. Jeho dcera Milada, učitelka, bych řekl, to přepisovala na stroji a dochovalo se to v té neupravené podobě. Metoděj Ján se narodil ve Valašském Meziříčí a učil v Zašové a poté v Rožnově pod Radhoštěm, kde je také na zdejším Slavíně pohřben. Tvrdý život na Valašsku zachycoval velmi věrně a snese tak srovnání s našimi největšími realisty. Má smůlu v tom, že žil na Valašsku a že nebyl v Praze, poněvadž je jeho povídková činnost, jeho román Selský práh jsou, bych řekl, daleko realističtějším obrázkem tehdejšího venkova 19. století, než třeba tvorba Rajzova, ale i Mrštíků, kteří zůstali jenom na popisu. Díky každodennímu kontaktu s obyvateli Valašska dokázal Ján popsat bez příkras realitu manželství, generačních vztahů i zhoubných vlivů města na venkov. Jako básník je určitě regionální, poněvadž převažují verše, které věnuje tomuto kraji, a ať už v obrázcích krajinářských, tak i charakterových se ukazuje jako velmi nadaný básník. 20. publikaci z řady Rožnovských malých tisků vydalo město Rožnov pod Radhoštěm ve spolupráci s Valašským muzeem v přírodě k 70. výročí Jánova úmrtí. Přebal knihy zdobí ilustrace akademického malíře Miloše Šimurdy. Nedávno jsme vám ukazovali frenštátskou výstavu svatebních fotografií. Podobné téma zvolili i žáci základní školy Záhoní, kteří se dali do navrhování svatebních šatů. V rámci aranžerského kroužku vytvořilo 9 žáků několik svých návrhů, které pak na slavnostní vernisáži představili svým spolužákům. Jak se jim to povedlo, můžete posoudit sami v další reportáži. Výstavu návrhů svatebních šatů přichystali pro své spolužáky členové aranžérského kroužku na základní škole Záhoní. Žáci si připravili sami doma jako modely své představy, které budou potom realizovat. A když jsme začali, tak když jsem viděla teda, jak se jim to daří, tak jsem nechtěla věřit svým očím a vytvořili jsme hned na poprvé 6 modelů 6 šatů, které jsem potom ukázala kolegyním a oni říkali, že taky potvrdili, že vlastně by se mělo něco s tím udělat, že je škoda nechat ty šaty jenom takto ležet. Postupně vzniklo ještě několik návrhů, které žáci představili 15. ledna na slavnostní vernisáži v prostorách školy. Paní učitelka Ivona Plasburová dostala nápad, že bychom mohli v aranžerském kroužku navrhnout společenské šaty. Chtěla bych pochválit všechny žáky z toho aranžerského kroužku. Jejich sice, nevím, jestli je jich moc nebo málo, ale myslím si, že tak akorát těch 9 a divím se teda, že ti kluci, kteří tam pracují 2, že taky to zvládli výborně a že ta práce, oni jsou velmi šikovní, nadaní, talentovaní, kreativní. S tím, jak jednotlivé svatební šaty vznikaly, se nám pochlubily i samotné tvůrkyně. Já jsem se ještě s jednou kamoškou Nikol, prostě jsme udělali návrh na papír a pak jsme to prostě sladili, ty naše nápady, a vytvořili jsme tady ty šaty. Mně to napadlo, že jsem se dívala na internet a oni tam měli takové různé bláznivé šaty, tak jsem vzala třeba něco z toho a vyšly mi tady ty šaty. Šaty mě napadly, takže jsem si začala kreslit a s mojí kamarádkou Natálkou jsme potom začali tvarovat a kreslit si je. Aranžérský kroužek se stará o výzdobu školy a tak mohli žáci nebo návštěvníci postřehnout jeho práci už dříve. Někteří občané už viděli ukázky z této výstavky při vstupu do budovy v prvním kole voleb, ale byla to pouze návnada a my jsme se na ní chytili. Mně se to hrozně líbí a cítím, že i pro další děti by to mohla být velká motivace k tomu, jak se rozvíjet a jak sami na sobě otestovat, co je bude těšit v životě, co je bavit a v čem se budou dále rozvíjet. Moc se mi to líbí. O své nepřišli ani rodiče. Ti mohli návrhy svých dětí zhlédnout na módní přehlídce při školním plesu. V
Florbalový klub Valašské Meziříčí uspořádal otevřený turnaj pro české a slovenské florbalové oddíly. Akce podporované Evropskou unií se zúčastnilo téměř 100 mladých hráčů. Florbal pomáhá překračovat hranice je název projektu podporovaného Evropskou unií, do kterého se zapojil také florbalový klub Valašské Meziříčí. Ten spolu se základní školou Šafaříkova pořádal turnaj, na němž kromě moravských týmů startovaly i výběry ze slovenské Žiliny. V obou školních tělocvičnách nastoupilo téměř 100 hráčů ve třech věkových kategoriích. V menší hráli Benjamínci, florbalisté do 8 let. Prvenství patřilo domácímu Ačku, tady hraje ve žlutých vestách proti Odrám. V tomto utkání sice byly Odry lepší, ale v celkovém pořadí skončili druhé. Třetí byl český Těšín v červených dresech, jenž v tomto zápase porazil Bčko pořádajícího Valašského Meziříčí. Větší tělocvičnu obsadili další kategorie. V tomto zápase hráčů do 11 let svedl vyrovnanou bitvu tým základní škola Šafaříkova ve žlutých dresech s jedním ze dvou celků z Oder. Oba týmy se dlouho tahali o výsledek, nakonec byli lepší domácí. V boji o první místo však později podlehli českému Těšínu. Nejstarší kategorii do 15 let pak ovládli Odry. Žáci FBK Valašské Meziříčí byli druzí. Třetí a čtvrtá příčka patřily celkům Centra volného času Žirafa ze Žiliny. O jediný bod 65-64 porazili basketbalisté Frenštátu Cčko Opavy a v oblastním přeboru jim patří 8. místo. Basketbalisté Frenštátu hostili ve 13. kole oblastního přeboru Cčko Opavy. Domácím v bílých dresech vyšel začátek zápasu. Od prvních minut této úvodní čtvrtiny vedli a udržovali si slibný náskok. Po koších Míka a Vykopala vedli už 13-6. Frenštát navíc pozorně bránil, někdy i za cenu faulů. Hosté pak skórovali z trestných hodů. Domácí přesto dál měli několika bodové vedení. Chybu Opavy v rozehrávce potrestal Adam Teršl. Chvíli po něm předvedl parádní akci Fajkus a v 8. minutě znovu Teršl trestným hodem upravil stav zápasu na 21-14. Jenže konec čtvrtiny patřil hostům. Nejprve Král trojkou snížil a dvě opavské šestky v samotném závěru znamenalo, že prvních 10 minut skončilo poměrem 24-20. Ve druhé čtvrtině ale Frenštát opět získal převahu a v poločase vedlo o 14 bodů 48-34. Jenže ve druhé polovině střetnutí se Opava dotáhla až na rozdíl jediného bodu a zápas nakonec skončil těsným vítězstvím Frenštátu 65-64. V tabulce oblastního přeboru je 8. a příští kolo hraje na polubovce posledního 14. Frýdku Místku. Tímto příspěvkem se s vámi pro dnešek loučím a přeji vám hezký den.